Tanečnicím Pavlíny Lipenské, tanečnicím z Litomyšle a Vila. A musíme podtrhnout, že dnešní koncert se uskutečňuje na dobové barokní nástroje. Hora Fugy reprezentuje Institut renesance kultury. K nám se v tuto chvíli blíží několik hostů, kteří za malý okamžik budou moci promluvit a také vás pozdravit. A já poprosím Marii, aby představila a prozradila jména těch, kteří právě vystupují z hodí k nám na podium. Až loď Alta přistane, tak přivítáme arcibiskupa pražského Jana Graubnera, přivítáme radního hlavního města Prahy pro infrastrukturu Michala Hrozu. Z lodě Alka vystoupí také radní pro kulturu a zachování tradic města Benátky, pan Giovanni Giusto. A zatímco hosté budou promlouvat s líbými pozdraveními a vzkazy pro nás pro všechny, tak já potom na závěr poprosím otce arcibiskupa, aby požehnal všem lodím, které také jsou přítomny na vodní hladině Vltavy, ale to skutečně až pozdravicí, které právě nyní budou následovat. Já poprosím hosty na pódium, kde jsou připraveny mikrofony. Nejprve bych chtěla poprosit o promluvu pana radního Michala Hrozu. Prosím, mikrofony jsou zapnuté. Co?